Čau, festivalová sezóna je v plném proudu a my jsme na největším pražském festivalu Metronom Prague, kde vystoupí mimo jiné Moderát, PTK, Jamiroquai, Annette X nebo Zrní. No tenhle pestrej line-up je rozdělen do 4 dnů a my ti ukážeme ten páteční. Tak jdem na to. Na co jsi dneska přišel? Hlavně na ZAS, ale obecně se užít. Zatím jsme stihli ZAS. Včera na Jamiroquai, no parádní, super zvuk. Byli jsme i na PSH, to stálo za prd, tam to bylo strašně nazvučený. Na Sausen, což je tady úplně nejlepší interpret, kterého jsem kdy viděl, to česká reperka a nikdo tady na ní nemá. Že? A ty jsi tancoval taky nebo ne? Taky tancoval, já jsem taky na ní nevedle ní. Na Metronomy jsem už třetím rokem po sebe a je to stále čím jací, tím lepší. Já si ho užívám hrozně fajn, já jsem tady se svým kytaristou, který vlastně vůbec nevím, kde je a který jako ani teda nezaznamenal, že jsem na 3 měsíce na tom Survivoru byla a vlastně neví, co to je, takže... Co milujete a co nenávidíte na festivale? Nesnáším předražený food stánky a drahý pivko. Nejvíc miluju obecně tu atmosféru asi na festivalcích a co nemám fakt ráda, tak je, když je tady hrozně moc vyndaných lidí, kteří třeba obtěžují nějaký holky a podobně. Já hodně nosím často bílé boty, tak když pak na konci toho dne jsou pošlapaný. Nejlepší je pivo, zdraví. Nejhorší, když nemají pivo. Milujem lidi, prostě pokud se baví a nejsou agresivní. Na festivalech já mám ráda tu pohodu a vlastně takovou různorodost, že člověk potká lidi, který vlastně neviděl strašně dlouho. Ale tady na tomhle máme rádi, že je to v Praze, takže nemusíme někde jako bivakovat ve stanech a pak jako jedem domů. Najdeme tady několik stagí. Tohle je Park Stage, Rap Club, Fontana Stage, Beats for Metronom Club. Mapička! A samozřejmě Metronom Stage. Dámy a pánové, tohle je Refresher Food Zona. Najdete tady hranolky, varungy, palačinky, všelijaký limonády, ale my jdeme vyzkoušet holipastu, protože tam je Refresher specialitka. Pojďte se mnou. Hello, I would like this Refresher truffle. Absolutely. Coming in 3 minutes, always fresh. Our cook will prepare it for you. Just sit tight and you'll enjoy it soon. Delikátní. Dejte si refresher jídla. Je dobrý. 10 z 10 kateřek doporučuje. Uživíš se jenom hudbou? Já se snažím to nedělat spíš. Já mám normální day job a myslím si, že to je dobrý mít vlastně místo, kde si můžeš od toho odpočinout a proto to pro tebe může zůstat pořád něčím jako special. A co je tvůj day job? Hádej. Tak šup. Jsem popelář, ne? Nech toho. Máš něco proti popelářům? Ne, nemám. No tak vidíš. Ale slušel by ti ten oranžový oblek. Jste úplně jasný. Chodím na špinavý místa, špinavý stejně jako já, není to ničivé. Jak jsi užila dnešní koncert? Ta stage byla super, protože vlastně byla i jako vyvýšená a vypadala fakt hodně jako streetově. Měla jsi tam tanečníky, s kterými jsme super vibili. Co říkáš na českou rapovou scénu? Cítíš, že tam je prostor? Takhle, já myslím, že ono je to možná přehlcený teďka, že jako každý druhý dělá třeba rap nebo tak, ale zároveň málo kdo to dělá jako fakt doopravdy ze srdce, že z té hudby cítíš toho daného člověka. Takže já myslím, že se to jako samo vyselektuje lehce. Že to prostě letí, tak to prostě dělají, protože to vypadá cool, jsou draze oblečený, flexej. A jakým směrem se ty chceš udávat? Spíš tím tvrdším nebo někdy i něžnějším? Že vlastně teďka jsem udělala takový dost jako tvrdý album, špinavý a to album je takový zvukově špinavý všecko, ale vlastně bych radši dělala i jako jemnější věci, nějaký R&Bčkový, zpívavější, ale zároveň chci dělat gospel rozhodně a zároveň rozhodně mě čeká rockový album, to taky cítím. A chci se cítit jakoby ženský, ale chci zároveň, jakoby, aby bylo jasný, co říkám. S tou pistolkou tady ukazuje. Jo. Jenom dejte nám like a odběr na YouTube, prosím vás. Myslím, že už to mám. A ty? Taky. No. Potřebuji autíčko, no jasně, že potřebuji autíčko, potřebujeme autíčko. A tohle je fakt konec. Dobře. Jak moc pevný je tady to zábradlí? Hodně pevný. Bacha, jede refresher! Dej mi like a odběr, jo? S dovolením! Pardon! Dobrý! A teď vidím dobře docela, je to v pohodě. Nikdy jsem neřešil to, co oblikám. Oblikám se podle toho, jak se cítím. Dneska se cítíš maskovaně? Jo, protože ta nálada je taká maskovace, je zamračené, ale příjemné teplo. Co nejvtipnějšího se vám obecně stalo na festivalech? Jednou mě čapli tajný
tady za nějaké jako přestupky, ale to bylo asi tak jako jediný, no. Já jsem si rozlil pivo na sebe třeba, to mě. Kým ani chtěl jít jeden typek vízu z bot a to dostal do písmena. A na co se chystáte? Možná na PTK se podívat. Asi určitě zpívání s mým kolegou Ondrou ŽV od ZAS. Tak uka. ŽV, l'amour, la joie, de la bonne humeur, c'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Hezky, tak jakoby můžeš totálně dělat jako back vokály. Kontaktujeme ZAS a příště třeba ZAS s tebou. Děkuju.